Dobrý den, dnes se podíváme na takové rozporuplné náměstí. Ono to totiž není přímo náměstí, ale spíše taková proluka mezi domy. Tak pojďme na to. Jsme totiž na místě, které se sice nazývá náměstím, ale vlastně tu nikdo slušný nechce trávit žádný čas. Paradoxem také je, že náměstí je sice pojmenované po nejvýznamnějším průmyslníkovi dějin města, ale jeho stav je dost tristní. Důvodem tohoto stavu je i to, že tady žádné náměstí nebylo plánováno a vzniklo jen tak mimochodem. Když se podíváme na letecký snímek z roku 1938, vidíme, že tu byly třeba různé doprovodné průmyslné podniky blízkých Škodových závodů. Tento snímek zase ukazuje, jak tato zástavba vypadala. Za pozornost stojí velká budova vzadu. A tam, kde je dnes parkoviště, kdysi stávala velká budova ředitelství Škodových závodů. Mohutná čtyřkřídlá budova bývalého ředitelství závodu dostala za druhé světové války zásah a po válce vznikl na jejím místě provizorní parčík. V 70. letech byl prostor probourán dále a park byl rozšířen. Tehdy zanikly i ulice Dělová a Vidmanova. V 80. letech se tu pak hrozně dlouho budoval podchod. Právě kvůli škodovákům byl v 80. letech pod celým nádražím a náměstím vybudován gigantický podchod. No, dneska je to poněkud děsuplné místo a z poloviny zavařené. A nutno říct, že je dobře, že tenhle prostor už přístupný není. Jeho stav v posledních letech byl bez přehánění katastrofální. Jeho dnešní podoba katastrofální zůstává. Mimochodem, v tomto divném prostředí najdeme pozůstatky na projekt Evropské hlavní město kultury 2015. Velký podchod i snaha zkulturnit prostor před první bránou Škodovky byly důsledkem toho, že do Škodových závodů docházelo na 40 000 zaměstnanců. Velká část z nich přijížděla autobusem. Proto zde, zcela nesmyslně daleko od vlakového nádraží, vzniklo nádraží autobusové. Tomu padly za oběť další bloky domů. Místem pak proudily tisíce lidí. Pokud chcete pokračovat ve výpravách na dobrodružná místa, určitě se podívejte na náš díl z autobusového nádraží. Po rozpadu Škodovky však prostor osiřel a stal se zbytečným a zanedbaným. A to i proto, že dříve padly domy, ve kterých mohli kolem náměstí bydlet lidé. O budoucí podobě tohoto místa se diskutuje již přes 10 let. Tak se třeba jednou i na toto místo vrátí město, domy a lidé. A než se tak stane, pojďme se podívat, co je na náměstí zajímavého. Předně je to jedna neviditelná stavba, která se nachází pod povrchem. Úzký průchod vede do střelnice, která je umístěna ve velkém protiatomovém krytu, který by dokázal pojmout až 600 lidí. Nejviditelnější dominantou celého prostoru je možná nejvyšší socha Plzně. 3 pylony z nerezové oceli, které svírají kouli představující atom, vytvořil Klement Štícha v polovině 80. let. Jedná se o precizně vyrobené dílo, které statečně odolává desetiletím neúdržby. Širší úprava okolí tohoto škodováckého poutače se dnes dá již jen tušit. A hned kousek od tohoto kosmického díla je umístěno nenápadné torzo pomníčku z roku 1996. Tohle je jediná veřejně přístupná socha jedné z nejslavnějších osobností města, nebo alespoň její torzo. Na náměstí se dají najít také poslední zbytky kdysi složitě řešených přístřešků zastávek veřejné dopravy. I ty kdysi nesly logo zdejšího podniku. Z okolních budov stojí za pozornost samozřejmě první brána areálu Škoda a navazující budova bývalého ředitelství podniku. I tato stavba je dnes prázdná a chátrá. Nejvýznamnějším domem na náměstí je bezesporu dům Brumelových, ve kterém je losův interiér. Nenápadný dům s nápaditým interiérem je možné si prohlédnout. Návštěvu určitě doporučujeme, protože v blízké budoucnosti se toto místo opravdu hodně změní. No a já se na vás budu těšit u dalšího dílu Plzeň známá neznámá. Pam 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 pam.